Takže ahoj, mé jméno je Xavi Games a jsem budu český let's player. Budu natáčet hlavně videa z Minecraftu, takže se budu snažit, aby prostě ty videa byly co nejkvalitnější. Dnešní díl bude takový ten základní, takže prostě natěžíme nějaký to dřevo, pokusíme se jít nějakou vlnu, možná narazíme na nějaký místo, který se nám zalíbí a prostě si ho necháme na výstavu baráku a tak. Tohle to bych řekl k začátku, protože ještě nejsem tak pokročilej v tom natáčení, takže se budu omlouvat za menší faily a taky za menší lagy v hře, protože si ještě muset snížit, protože teď mi bude to na mě nefaká, takže si budu muset snížit na další jiný věci. Já bych ještě tady takhle dal a to by možná stačilo. Tak založíme ten základní svět, takže už to něco mám a jdeme na věc. Takže vytvoříme si nový svět. Nový svět si pojmenujeme jako vždycky, jako obyčejně, kam to vkládáme, takže YouTube, Game Mode Survival, žádný semínko nedávám, nebo vlastně můžu dát YouTube, nic, žádný cheaty nechci a vytvoříme svět. Takže jak já ještě jednou říkám, budu se omlouvat za menší lagy, protože ten počítač je úplně totálně na šitku. Blbě se mi bude s ním natáčet, takže já budu doufat hlavně, že to nebude dělat nějaký extrémně velký chyby. A pokud jo, tak se s tím potřebuji nějak srovnat. No. Laguje. Co bych tady ještě... Tak, takže první je základ, takže nějaký ten kámen, dřevo a pak další jiné věci. Tak, já vlastně ještě musím počkat, než se mi načte mapa. Takže počkám, než se mi načte mapa a potom by to možná teoreticky, by se ten Minecraft neměl tolik sekat. Jo, takže první, co uděláme, je asi, že natěžíme dřevo. Takže základ všeho, co chcete dělat pravdě Minecraftu, je dřevo. Takže natěžíme hodně dřeva, vytvoříme si nějaký ty základní věci, takže hlavně vytvoříme krump, protože z krumpu potom budeme potřebovat, nebo krumpáč, z toho potom budeme potřebovat různé jiné věci. Tak. Vytvoříme si crafting table, kterýho si potom budeme moct vytvořit. Vytvoříme si ještě styky. Tak. A teď si vytvoříme sekošku, takže sekeru. Takže tak, základní a ještě krumpáč. Tak, ty základní věci máme, což je OK. A já teda dokopu ten strom a půjdeme na další ty stromy. Takže tady na další. Fakt dnešní díl bude jenom o tom základním věcech, takže prostě to stavění a těžení prostě a potom v těch dalších dílech se už budeme zabývat s farmařením a benchminingem, tady budu dělat i a prostě bude to v paráda, takže prostě celkově se hrozně moc těším, až prostě začneme s těma lepšíma věcma, než jenom s tím základním těžením. Tak, tady to.
A tak. Cukrová třtina by taky byla docela dobrá, protože jakmile sebereme cukrovou třtinu, z které se potom dá dělat cukr, takže rozhodně vezmeme. No a teď bych se asi šel porozlídnout po nějakých těch dalších místech, takže asi s těma věcma jako nacházení nějaký jeskyně. Jo, co bych se ještě mohl udělat, tak to je ten meč. Jak mi to tak vyšlo, paráda. Tak. Většinou by v tom sněžném Ksavě nauč se mluvit. V tom sněžném biomu by měly být ovce, takže pokud by tam někde byly ovečky, vůbec by to Ksaviášovi nevadilo, protože ovečky nám dávají základní věc, ve který si v podstatě ukládáme to, co třeba uděláme. Takže většinou, když třeba se v té postavě vyspěje 4krát po sobě, tak se vám to uloží na té jedné určité části a aha. Že už by konečně něco těžebního, tak jo, natěžíme kámen, který je taky delší jeden ze základů toho typického Minecraftového světa. Takže další věc je kámen. Teď přemýšlím, jestli bychom si měli udělat barák, anebo vyloženě v podzemí, ale mně by se to spíš líbilo víc v tom. Tak se podívám, doufám, že z toho něco uvidíte, protože tady. No. A teď bych sem radši nelez. Bojím se totiž, aby náhodou na mě tady něco nevylítlo a já bych hnedka neletěl nikam jinam. Tak, další věc je si trochu narovnat myš. Tak, a já teď ještě trochu natěžím toho kamene, jelikož ho mám strašně málo. Když už jsme tady v té jeskyni, tak bude potřeba i kámen. A taky by nebylo od věci si začít hledat to místo na nějaký toto usídlení, protože pokud se nám podaří najít tu vlnu, ještě teďkon, tak bychom si mohli dělat postel a přečkat noc během chvilky. A ne to, já nevím, dělat na poslední chvíli, že bychom prostě na poslední chvíli se s tím tady ještě proplali a dělali různé věci. A kravičky, ty taky další základní věc, a z toho se máme jídlo. Takže pojď, tak, dej mi hamu papu, hezky. Káu, ripper, takže zabiják krav, tak, hezky. Jinak z kůže si potom, sorry, že přerušuju, ale našel jsem uhlí, takže další základní věcí světlo. Paráda. Tak, proč to dělám proč to dělám sekerou, to je jedno. Ksavi mu to nevadí. Další ze základních věcí je teda uhlí. Díky uhlí mu můžeme si rozsvítit, takže torčky, protože světlo je základ toho, že k vám nepolezou zombíci. Protože zombíci umírají na světle. Většinou je to tak, že když máte světlo na baráku nebo prostě okolo oblasti, kde teď jste, má tam světlo,
tak je větší šance, že se vám tam nebudou ty zombíci spawnovat. Spawnovat znamená jako tvořit. A teď by taky bylo od věci. Já se ještě si asi nechci pojat, jestli mu náhodou normál. Options, normal, hard, peaceful, easy. Já jsem na easy, já jsem teda, no, i když, easy je zase až úplný. Zase nechci být taková lamka, já chci být 50. Ty kráso, co to bylo? To vypadá jak oči tomto. Fuj. Fuj, to bylo jak Herobrine. Fuj, úplně to svítilo. Já se nechci koukat, nechci se tam koukat. Nechci se tam koukat, fuj. To byl úplně hnusný pocit. Buď to se mi to zdálo, nebo to fakt bylo jak Herobrine. Fuj. Pro ty, co neznají Herobrina, což je asi podle mě malá menšina lidí, nebo ty, co ještě Minecraft nehráli, Herobrine je v podstatě duch toho tvůrce. Protože ten tvůrce se rozhodl, že si chce v tom světě, v tom Minecraftu, prostě udělat svoji vlastní postavu. A díky tomu, že si tam chtěl udělat tu svoji vlastní postavu, tak si vytvořil Herobrina. A to je v podstatě jeho duch. A on, když na ní narazíte, tak on vás v podstatě chce zabít, protože on se vyřadí ty hráče prostě z toho levelu, ve kterém je. No a když vás prostě zabije, tak prostě umřete, všechno tratíte a jste prostě v prčicích. Mně se to teda osobně s Herobrinem nikdy nepodařilo setkat a jsem taky za to rád. Nebo v podstatě jednou se mi to podařilo. Co to bylo? Jednou se mi to podařilo, to bylo, když jsem byl ještě s kámošem, jsme hráli na serveru, který prostě nebyl vůbec, on prostě nebyl ten server vůbec nějak speciálně vygenerovaný na to, že tam nemůže být Herobrine, takže prostě jsme hráli na serveru, prostě paráda, hrajeme a mě se to jako nelíbit. Prostě hrajeme a najednou prostě kámoš mi řekne jako, hele, tady něco prostě jsem viděl, tak se prostě jdeme podívat a najednou prostě na nás vykoukne Herobrine. My se s kámošem jsme se úplně brutálně lekli, takže my prostě úplně jsme zářovali a úplně, tyve, co to bylo? A on, já taky nevím, co to mohlo být. Potom jsme zjistili, že to teda byl Herobrine a chtěl nás zabít, což je asi typicky, co dělá Herobrineové. Vždycky vás chtějí zabít. A prostě, takže to bylo snad poprvé, co jsem Herobrina spatřil. Od té doby nebyla čest a jsem taky za to rád, protože já Herobrina nemám rád, nelíbí se mi a nechtěl bych se s ním osobně potkat. Tak, další špatná věc je, že to bude takový základní ubydlení. Nemáme tady vůbec nic, prostě jsme úplně tady na nevině. Takže já tady aspoň ten základ něco udělám. Vykraftím si tady něco, vykraftím si torčky, což bude taky docela... Co by bylo od té lásky. Torčky. Mohli bychom... Jo, pec, protože nám uchází jídlo, když se v podstatě... Když si vyrobíme pec a necháme si tam to jídlo ohřát, tak my v podstatě díky tomu, že si to jídlo ohřejeme, tak se zvyšuje chutnost toho jídla a proto taky to jídlo je potom chutnější a lépe prostě se s ním hraje. A hraje. S jídlem se nehraje. Ježiš, sorry lidi, já když jsem prostě do něčeho zakoukaný hrozně a kecám tady, tak potom kecám úplně nesmysly. Takže sorry za to. Někdy budu kecat nějaký nesmysl, ale prostě pokusím se hlavně nekecat.
tak tamhle vidím prvního zombíka, který na ně možná čumí, možná ne. Jo, dobrý, všimli si mě, takže jdu na mě. Takže další věc, která je... What the... Fuck? Co to... Co to bylo? Ty vole! Co to je? Co to je? Ten malinkatý mimo. Ty krávo. Ty vole. Ten zopelek. Ty. Mimino. Zombie. Fuj. Hle. Ty kráso. Ty jak jsme se... Oh my god. Ty tak úplně jsem směl, ty jsem úplně viděl. Co to? Nějaký bug nebo? Yes! Zabil jsem takový menší XP. Takový menší XP. Což není špatný, hele, Spidey, tamhle je Creeproš, ne, to je zombie. Zombík, je to zombík? Myslím, jo, to jsou zombíci. Dobrý, pojď, no pojď. Pojď! Pojď, hlavně za sebou nevez toho krepra. Kreténa creepera. Krepra. Ježišmarja, ty vole. Co se ještě dneska stane? Krepra. Neber sebou krepra. Tak. Creeper vás taky pěkný svině. Ale... V podstatě, je tady jedna nevýhoda. Když, jako teďkon, co jsem udělal já, když zabijete, spíš, zombíčí miminko, což byl ten malinkatý hajzlík tady, jak jsem se ho lekl, tak po vás jdou v podstatě všichni zombíci v okolí. Prostě aniž by si vás všimli, prostě po vás jdou. To byl Spider. Prostě všichni po vás jdou. Prostě jim prostě vůbec prostě neví, jestli na tom jste prostě najednou na vás jdou. A díky tomu se je jedna nevýhoda, nebo výhoda je v tom, že když zabijete toho zombíka takhle třeba v tom baráčku a expíte, tak máte prostě výhodu v tom, že si hrozně moc naexpíte, prostě máte fakt brutálně, že si ještě nice. Koukejte, jak hrozně rychle to přidává nám. A jakmile prostě se naskytne ten problém, že nejste prostě, že prostě zabijete zombíčí miminko a nejste prostě v žádném krytu, tak nemáte šanci. Pokud nemáte nějaký pořádný meč, který je na vás přímo stvořený. A tamhle, tam. Pojď. Jo, dobrý. Taky XPčka, pojď, no. Tak prostě pokud nemáte nějaký pořádný meč a nelaguje se vám Minecraft, tak je můžete v pohodě můžete jakoby obelstít, ale jakmile prostě je najdete a jakmile prostě jakoby zjistíte, že nejste vůbec skrytej a nemáte vůbec žádný meč, tak se v prčicích. Vidíte, ty konci mě vůbec nevšimne a už na mě jdou. Pěste ji respawnu. Co chceš ty šmejde jeden? Hnusnej, špinavej, odpornej, smradlavý a táhne tě z huby. Jest, 3. úroveň. Jo, v Minecraftu jsou takzvaný úrovně. To je, že když na vás někdo zaútočí, tak z něj získáváte expy. A díky těm expům v podstatě... další. A díky těm expům v podstatě... Ty kráso. Pojď. A díky těm expům v podstatě získáváte další
delší a delší lepší věci a čím větší expy, tím lepší pro vás. Já, oni jsou tady. Tak pojď ty chocholko. Tak je takový menší. Paráda. Pojď jídlo, pojď. No tak, ne, choď. Jak vidíme, tady, to je jenom tata. To není ten. Tam se furt motá ten jeden creeper, který mě pořád tak divně štve. Abych nebyl sprostej. Asi bych nebyl nerad, abych prostě to od něj pěkně schytal. Creeperové jsou totiž hrozný svině, úplně nenávidím. Samozřejmě tohle, jak tady pořád omílám ty věci, jakože základní věci a to neříká, abyste se potom do komentů nepsali. Já znám určitý lidi, kteří u jiných let's playerů psali, jako ježišmá, proč to tam říkáš, všichni to vědí. Abyste věděli, tak já tady ty věci říkám pro ty lidi, kteří prostě to ještě, ten Minecraft ještě nehráli třeba, neumějí ho, nebo začínají ho teprve hrát. Tak. Tam se mi zdalo, že tam byl zombík, ale on asi si mě relativně nějak nevšiml. Takže to mi taky vůbec nevadí. Teď to takhle zandáme. A myslím si, že asi tady to rozbouráme potom a začneme potom s ničím jiným. Takže pec máme, něco v tom maky máme, tak pec máme, tady ty další věci taky máme, takže myslím si, že žádný problém v tom být neměl. Tak začíná den. Já ještě tak pozavím ty další šmejdy. No, radši ještě počkám. Dobrý. Tak se vypojeme toho creepera, stejně jde ještě pořád ten creeper. A do prkínka, skeloš. Ty sviněná skeletonská, kde seš? Kam jsi zmizel? Tamhle seš. Tak, je to tady. Jo, hezky. My si dali. Myslím si, že o těch pár planků nepřijdeme, máme tady dost věcí. Tak, teď se dostáváme na tu poušť. A já bych rád klidný, suchý, hrozný pouště přešel do krásného, hezkého biomu, kde by jsem si mohl postavit barák. Neříkejte mi, že tam je ten. Hele, láva, myslím, ne, nebo to je ještě generování. Hele, nebo to je pořád ten. Sněžnej. Proč tady musí být pořád sněžnej biom? Jo, to je paráda, tohleto. To je skvělý. Z krásného biomu nedusem. Slepice. A to jsou takhle ovečky. Ty by taky mohly být. Ovečky. Pojďte. Xavi vás hledá. Xavi si vás podá. Paráda by byla, že bychom našli vesnici, to by byla skvělé. Bylo fakt dobrý. Ale úplně extrémně si tím nejsem jistý. Teď přemýšlím, jestli bychom si neudělali stromovní dům, ale to je podle mě asi úplně zbytečný. Já bych začal dělat tu ten pozemní. To je asi jedno z nejlepších věcí. Hele, jezírko, písek.
No, tak já tady ještě trochu porozlídnu a když tak bychom stejně udělal ten barák. Tady už je ovce, uhuhu! Ovečky, jak já jsem vás chtěl vidět. Nějak se mi to buguje. Ovečky mi lítají někam jinam. Otevpo. Tak pojď, ty třetíž. Mejtko, pojď. Tak. Hezky. Tak. Máme vlnu, což znamená, že máme i postel. Tak. A no, tak já bych teď začal dělat ten základní barák a ukončil bych tento díl, podle mě to je docela dostatečný. No, jsme přežili, zombíky jsme zabili, skeletona jsme si podali a nějak tak, relativně. No. Tak. Jak tady vyřešíme? Já bych se ještě podíval někde jinde. Bych se pášť radši někde jinde. Hele, jablko. Hele, dýně. Uděláme si Epic Gangsta dýni. Budeme hlava dýně. Tak pojď. Haha. Bacha, přichází Dýňomen. Ne, ježišmarja. Back to game. Tak. To je lepší. Tak. Takže. Co asi tady. No, já bych to udělal někde tady, no. To bude tady jedno z nejlepších. Co bych mohl udělat, že stejně někde udělám ten barák. Tak. Někde tady. Tak třeba tady jsme mohli udělat. Tak, tady. Tak. Položíme takhle ty základy. Jo, někde vedle. Tak. Takže já bych se s váma chtěl rozloučit, pro dnešní díl by to stačilo, nějaký ty expy máme, věci máme, prostě podle mě by tohle zatím stačilo pro dnešní díl. V příštím díle bych možná už začal s tím hospodařením, uvidíme teda ještě podle toho, jestli tady něco nenajdu a možná, že bychom ještě prozkoumali nějaký okolí, podělali bychom se tady někde. Ale pro dnešní díl by to stačilo. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za slednutí tohoto videa. Pokud se vám video líbilo, byl bych rád za like. Pokud ne, tak ho dislike, ale byl bych rád za like. Tak, já vám moc děkuju a u příštího dílu se mějte hezky. Ahoj!